Tak tady máme tu našu sestavu. Babička, kontrola, hlavní, vrchní. No. Káčenka tady je s Lucínkou, no. Tak, a tady máme hlavní sestavu, co nám bude úřadovat. No, to vypadá, že dneska asi dobrovolně nepůjde. Vypadá to, že už se blíží. Ježiš, dva zavřeli před náma. Máš pod tím svetr a těl neklepeš. Jo, on mu asi utekl, že? Že mu nestihl dát to? Kurva do prdele, já se jako veselo. To vypípáme. Teď si nám schovává další záložák. Vylez. Maskovaný. Ježiš, zdráva. To je tele, to není prase. To bude samý pípání tam. Tak. Teď rozrazí dveře. V trane jsem měl hurikán.